na testy v laboratorních podmínkách na Fakultě tělesné výchovy a sportu v Praze navázali pro hráče reprezentační dvacítky testy na ledě. Ty se uskutečnili před kempem reprezentační dvacítky ve Velkých Popovicích. On-iceové testy, což je podle mě trošičku novinka tady v tom českém hokejovém prostředí, minimálně na té úrovni reprezentace, a tam kromě základních nějakých sprintů je bude čekat velmi nepříjemných 6x54 metrů, kdy se jim bude taky měřit akcelerace na první, třetí a páté rovince, což, abychom řekli pravdu, když mají jet vlastně v tempu, tak je to, bych řekl, téměř stejně nepříjemné, akorát déle trvající než ten wingate, nicméně daleko blíže tomu hokejovému výkonu ve smyslu toho tempa a toho prostředí než šlapání na kole. První byl sprint, to bylo celkem, to se dalo. Pak byly nějaké objíždění kůželů s pukem a bez puku, to taky v rámci možností, a pak 6 rovinek, to bylo trošku těžší, no a už bych to asi nikdy nechtěl, protože to bylo fakt strašné. Měli jsme tam sprint od brankový na červenou, tak jestli to mám popsat, tak myslím, že to úplně, tak to byla asi nejlehčí disciplína. Pak tam bylo nějaké kroužení kolem kuželů s pukem a bez puku, tak to už bylo samozřejmě trochu horší po tom volnu, že jo, začal jsem před 2 týdnama, ale nějak jsme to dali. A nakonec to 6x54, tak to už bylo trochu těžší, samozřejmě první 3 to bylo tak lehký, 4. začala už trochu bolet, 5. pálit, 6. už na dřevěných nohách, takže... Ale super. Hráči se shodli, že test na 6x54 metrů byl nejnáročnější. No tak kolem té 3., 4., tak tam už to tuhne. Ta pátá už je fakt jako na krev, ta 6, to už jenom dojíždíme na napnutých nohách většinou, takže jak do teda, ale já jsem teda dojížděl na napnutých nohách a snažil jsem se co nejrychleji, co vůbec to pode mnou neutíkalo, takže tak. Jedete přes celou šířku, dílku hřiště a musíte zabrzdit v plné rychlosti a zase se co nejrychlejší rozjet. No. Takže to je asi to nejtěžší. Výsledky testů by měly být vyhodnocené během 14 dnů. Jejich výstupy nebudou pouze v rukách reprezentačních trenérů. Všechny věci, které my o hráčích získáme, tak se samozřejmě v tom čase, kdy nám vlastně zbývá teď 6 měsíců do zahájení mistrovství světa, tak samozřejmě je to jakoby velmi složitý, co se týká jakoby testů, který jsou, jakoby bych řekl, těma parametrama nabobtnalý, ale co se týká samozřejmě těch kondičních testů, funkčních, který hráči podstoupili, wingate test a tady to, co jsou samozřejmě pro nás velmi důležitý čísla, my těma číslama budeme disponovat poprvé v Litoměřicích, tam za náma docent Musálek přijede společně se Zdeňkem Vojtou a budeme vyhodnocovat, a zároveň hráči budou dostávat, jak od docenta Musálka, tak od Zdeňka Vojty budou dostávat samozřejmě feedback i pro sebe, protože samozřejmě jsou tam věci, které vlastně se budou protínat tu jejich kariéru směrem dál, že jo, stavba těla a tak dále, biomechanika pohybu, takže to jsou věci, které samozřejmě hráčům můžou napomoct. Abych se přiznal, tak vůbec nevzpomínám, že bych nějaký přesně takový testy dělal. Možná jednou ty kužele, ale to je tak všecko, žádný tady ty rovinky a sprinty, to asi ne. Zažil jsem jen 6x54, ale to bylo někdy první rok mladším dorostu ještě v Letňanech, vůbec nevím. Takže už je to dlouho, co jsem to jezdil. Výsledky testů budou moc navíc a trenéři porovnávat s výsledky z jiných zemí, kde testy mají totožné. Na reprezentační komisi trenérů nám to takhle bylo prezentováno, že sportovní oddělení udělá maximum pro to, aby jsme se mohli porovnávat i se světem. Stejné testy by měli absolvovat také hráči dalších mládežnických reprezentačních výběrů. Ten výstup, který bude i po testování 18, po testování 17 a 16, bude ten výstup pak samozřejmě spíš směrem níž dohnutí, co všechno je potřeba s těma hráčima dělat, protože, jak říkám, nás čeká start za 6 měsíců a ta doba samozřejmě na nějaký pokrok, teď neříkám kondiční pokrok, ten samozřejmě to půl roku je dostatečná doba, ale na ten pokrok v těch ostatních parametrech je ta doba samozřejmě krátká. My to všechno samozřejmě směřujeme k 26. prosinci a ke startu mistrovství světa.